Ahoj, ženy krásné, jaký vzkaz má pro vás dnešní orákulum? Dnes se ptáme na otázku, jakou zkušenost si z vaší současné situace vzít. Jdeme na to. Vždy se ze vzkazu vyber, co právě s tebou rezonuje. Jdeme na to. Padlo vám 7 pohárů. A ta nám říká, že i když teďka nad něčím sníte, nemáte něco konkrétního, je potřeba se rozhodnout a svůj záměr a svoji pozornost zaměřit jedním směrem. Takže ta zkušenost je upři svou pozornost na jednu věc a to dokonči. Moc vám to přeju, věřím, že vám tento vzkaz dodal potřebnou radu nebo útěchu a budu se moc těšit zase příště. Určitě mě sleduj pro více hladivých a lesních, nejen karetních výkladů a poselství. Tak ahoj!